Tak, máme opravené překážky, můžeme zvonit. Takže my ti držíme palce, děkujeme za pozdrav a za úsměv. Stoj. Teda však koukám po těch chodících, to musí dát práce na česat ty copánky. Já bych na to nervy neměl. Hej, máme tady první typičku, nicméně. Jestkyně Karolína Hortičková, na kresním se si to ustála. Pokračuje dál, zatím čas je slušný. Jsou tam pouze 4 trestní body. Zatím pouze jedna jediná, Barča Doušová, byla bez chyby. A v nejlepším čase, takže to si myslím, že to je adeptka minimálně na stupně vítězů v této chvíli. Rovná minuta.